Vánoční koncert je vlastně vrcholem dvoudenního obrovského happeningu, který se udál po celé naší zemi, který ukazuje, že mladá generace disponuje nejenom citem, intuicí, ale odvahou nechat se i těmito věcmi řídit. A já si myslím, že bychom to neměli jenom podporovat u dětí, ale že bychom si z nich měli vzít příklad.